Tak jo, zdravím vás u hry Prototype 2, za mikrofonem nebo u mikrofonu, jak chcete. Maser.cz nebo Maser, prostě jenom Maser. Na YouTube je zde 12. A je úplně jedno, z téhle krásné vysoké budovy. Asi nejvyšší. A jdeme na Esko. Minule jsme, jestli se nepletu, nějak doručovali na ty blackboxy, se teď vyprdnu, doručovali sudy. Jak vidíte, město je silně zamořené. Máme krásnou čínskou čtvrť tady. Možná, že tam mají i McDonald's, nevím. Příště se tam podíváme. Vojáci už to trošku nestíhají. Teď jsem to přeletěl. Tak co? No, tak pojď. Zbijem nějakou babičku, nebo co to je? Jak vidíte? Už je docela zajímavé. Tak jsme zase zpátky s touhletou krásnou slečnou. You want something from me. What is it, huh? Protection? A way out of this fucking sinkhole? I have intel on a Blackwatch operation, and it's big. Blackwatch. You're looking for Commander Cantrell. Uh-huh. Fine. Now go back to Blackwatch and do some more digging. What? Donesla mu dokumenty. I almost got killed getting that informace. Asking me to go back? Řekl bych, že to bude zase velmi zajímavé. I'm not asking. Last report. Blackwatch. A někomu máme zase pomoct. Mercer. Super. Jsi nějaký záchranář asi, ne? Zmíníme. You can lock all the doors and turn off all the lights, Cantrell. But you can't protect those plans forever. To bude zase někde asi tady nahoře. Jo. Jak vidíte, tak hru mám nastavenou, dá se říct, takřka úplně jakoby na HD, na full detaily, kromě vertikální synchronizace. Tak jdem do toho. Projekt Firho. Střelecký. This base is locked down tight. Doesn't look like Cantrell is going anywhere soon. You're a soldier, right? Něco vystřelené. Sure you know how to end a lockdown. Activate their security protocols. Cancel the lockdown automatically. AKA, start a giant fucking fire. Oh, Heller. Hope you didn't hurt your brain there. Bitch. Aha. Takže máme zničit tamhle to. Jestli vidím správně. Plus ty příšery. Ty nakažený lidi. Doufám, že to nebude po mně střílet. Což bych nerad. Ale vypadá to, že snad ani ne. Jak vidíte, za chvíli asi po mně někdo půjde. Oh shit. A už po mně jdou. Tak se můžeme změnit. Chci drápky. Jdi do prdele, hezle. Čím se to... To zase velmi zajímavé bude. Zase dostávám na prdel. Vůbec na to ani nevidím. Jau? Přeháníte, ne, zmrdi? A pojďte.
co pak? Já se ti to nepodařilo, vy? Chudáčku. O, to jsou vejbuchy. O co se tu pokoušíš? Gau? Se nestačil vykrejt. No tak si jdem asi. Chvíli jdeme utéct. Protože jak to tak vypadá, se nám doplnilo zdraví. Ještě můžu udělat takhle. Co pak? Jsi tu sám? Ha! Tohle nechci. Křížek je... jo. Ne. Dostaneš na prdel. No pojď. Tak, máme DNA. Mutagen. Hezkýho rozsáp, ano. Ale houby. Jak vidíte, tak oni se i dokážou... dokážou dohýlovat sami. Teď už. Co ty tady? Nebudeš opravovat. A když se změníme... Jo, kudy se tam les? To je jedno. Ale jdi do prdele. Kde seš? Kdo tady? Jo, tady vyvraždíme. Už je taky sereš. Kde máme další tamhle? O, tak to byl výbuch. Dobrý, tak... Co po mně střílíš? Jak bych řekl, že máme vypustit... Myslím tu nákazu taky. Dá se to sebrat? Já se to sebrat. Vidíte, tak... Tady dá se brát. Ještě... Ještě ty. Black Forge. Kde pak je? Oši, přeháníte to. Co pak, píchá, viď? Tak jo? Doufám, že jsem to udělal. Ale vypadá to, že asi jo. Je, koukejte. Jsou zvláštní ptáci. Ajaj. Že to měli vyčistit od nákazy. A nakonec... crash? Boural... Tak jedem. Pokračujem. Takže máme tady nové opeřenstvo. Podobný park snad jako Vědnice.
Necháš mě? Vole. Zlobíš. Ale už nebudeš. Can't believe I'm protecting the son of a bitch. Ičko? Oh, je golem. Where the hell's that recovery team? No tak. Catapult 4-4, this is Red Crown. Recovery team is en route. Arrival in approximately 2 mics. No tak, nezlob. Akce, akce, akce! Kde pak seš? Jo, jak vidíte, moc z něj nezbylo. Musíme ohlídat helikoptéru, ale jak dlouho? Pak, ty ses nám tu přilepil, chudinko. Kde seš? Co tady máme dělat? Catapult 4-4, this is Red Crown. You're registering damage. Provide sit rep. Kde seš? Copak, tě to bolí, víš, no jo, už nebude. Šmik! Měl z dlouhý drápky. Takový já nemusím. A je! Koukejte, ocasík. Stay out of this, Heller! Cantrell is ours! You could take him, if you could get him. To bude zajímavé. Velmi zajímavé. Au? She was probably sent by Mercer. She must be going after Firehawk too. Na tebe to koukám, nějak holka nefunguje. Haha, vidíte ten buk? To pak se snad tam buknu. Tak ti budeš na řadě. Jsem zvědavý, jak jí porazím. Ani nevím, kde se žolka. Co pak, kde pak jsi? No tak. Jau, to bolelo, víš to? A tohle taky. Ty po mně budeš házet. No tak dělej. Šup. No, pěkně dostávám. Tak to vidím na jednu opakovačku minimálně, lidičky. Tady už se fakt musíte bránit. O co ses to pokoušela? Thank you.
you've got? Not even close. Alvajs. Alvajs. Zdrhej. Musíme se někde dohýlovat. Nám jedou vojáci. Tak dělej, chytni někoho. Třeba... No. Já tě nechci zahodit. Jsi si to splet? Doufám, že ona se nehýluje, protože by to bylo velmi blbé. Tak už budeme dohýlovaný. Šmik. Já jsem dostal na pak. Always. Ty už zase zlobíš? No počkej, holka. No tak křížek. Proč nejde? To si vezme pěstí teda. Co tady běháš? Nažer se. Co? Nelíbí se ti to? Ale nechte mě. Haha, dobře jí rozmás. Tak máme bič. Try getting at me with this. Luto? Jo, Luto. Aha. Velmi učené. Jajaj. Defeat. Jedna by byla dole. Je další. Druhá dole. Tak řekl bych... Co pak? Za tebe se máme převlíct, viď? No jo. Bčko. Pojď sem. Jinak pro neználky hraju to na PC. Did you get the wind pattern charts? Yes, sir. Received them this morning along with the latest MRE. So let's play. And well, once the mainland is saturated, most of the overage should drift out to sea. Inspector removal should be told. Nevím ani jak dlouho nahrávám, možná přes hodinu bude. Takže už bych to vážně rád dohrál. That's acceptable. Proceed. Castle, this is checkmate. Return to base ASAP, over. Roger that, checkmate. On my way. Tak jo, myslím, ještě není u konce. Jo, máme hotovo. A kam se? Kam sam? Doděláme teda S-ko. Abysme... měli pokoj. Jinak se nám zpřístupnilo R-ko, to vidíte na mapě, nebo i vpravo nahoře bylo. Tak, nezlob. A ty black boxy. A jak najít na mapě, to udělám. Teď na tebe prdím.
A, mohl jsem ho sebrat, no. To udělám nějaký den. Pak je. Jinak tady to je asi nejvyšší budova. Tak. Co nás čeká a nemine? Galloway, talk to me. God, you're so rude. No gratitude at all? Save it. All right. The little display with Cantrell has prompted a mandatory meeting for all of the commanders. Top-level security. Fucking pokes. They'd have a fit if one of them chipped a fingernail. I've located one of their transport pilots. A guy named Lincoln. He's your in. All right. I need more. More? Yeah, screw you. Flight Ninja. On the internet. Dana, you catch all that? Every word. Řekl bych nejspíše Lincoln. Sounds like you better follow that lead. On je tady i prezident Spojených států. Zkonzumovat. Tak jo, tak jdem hledat nějakého Lincolna. Co nejlepší bude, jestli vážně takhle. To už znáte. Z nejvyšší budovy. Abyste viděli, odkud se ten sonar odrazí. Takže řekl bych tam, někam, co? Jo. Vypadá to, že asi v parku. Tady někde bude. Aha. Jo. Ještě do prdele to. Já nic, já jenom procházím. Jestli nevšimejte. Red Crown, this is Oscar 6 Lima. We have an intruder at November 6. This is Red Crown. Tady je. No tak oce. Před mne mnou neuteče. Help. Helikoptéry. Takže pryč. Se jich zbavíme. To je z této zóny. Ballista 2-2, this is Red Crown. A budeme lítat zase s helikoptérou. Oscar 6 Echo. Please report to Lima Zulu 19er Juliet to escort Commander Ellis to the drop-off. Over. Takže eskortovat komandra Ellisa. Jo. Super. Moc dobré. Jaj, tak jsem to po... Štval při sobě. No tak ono jo. Ballista 2-2, report to your vehicle. Over. Mají podezření. Ne, kam letíš? Kam bys... Asi do bezpečnější zóny. Řekl. Kudy se tam tady... Ballista 2-2, this is Commander Ellis. Thanks for the escort. I need you to take up the rear and keep your eyes peeled for any airborne hostiles. Zase polici. I want to keep the other Firehawk commanders waiting. Well, I'm just as eager as you are to have a chat with your little Firehawk friends. You just lead me to them, asshole. Aha, ptáci. Keep moving, Captain. 2-2, clear the way for us. Musím chránit tu helikoptéru. Look at this. Jo. She's a cesspool of disease with white light tainted. I wish there was another way. Firehawk's gonna turn the people against us.
Oh, tamhle je další ptactvo. Heads up, 2-2, we got more of them. Well, I better make myself look like I can piss you off. Zatím jsme na tom dobře. Ze dvou. Aj, ještě si rozbiju helikoptéru. Jo, tamhle, já jsem si to vůbec nevšiml. To se nezlobte. Jaj, hydry. Oni jsou úplně všude. Někam do háje, sice. Ještě tady je jedna. Tak, co teď? Zase k helikoptéře. Ale ne, další hydra. Jsou nějaký hydrofilové tady. A golem jedem. Kill. Co ty tu chceš? No, uvidíme, jestli to vůbec zvládnu. Ale asi ne. Jsou už normálně tak do černý. Jsou asi hnízda, či co? Tak znova. No a ještě, že to nejdu od začátku, tak mě trefilo. Snažím se. Ne,
explode! What's going on up there? Člověk neví, kam by se měl otáčet, nejřík, jo. Už zase. Tak si to dáme zase znova, že? Nejúčinnější asi budou rakety. Vá, teď jsem trest. Doufám, že už to vážně udělám, protože mě to otravuje dost. Ballista 2-2, this is Hammerhead 4-3. I'm en route to your location. Just hold them off a few more mics. Kde seš, ty šmejde? Tady, jo, tamhle jeden. Tak jo, máme přistát. Paráda, máme to hotový. Podpůrná jednotka. That was close. Good shooting, Tutu. Ta bábe jí chrádit, to je super. I wouldn't be resorting to Firehawk if it were any other way. Řekl bych, že to docela slušně vykrývám. Zatím. Oh, zase hydry. There's a hydra. Somebody open fire. Jaj. Serešně. Já dám chvíli pauzu, protože eskortovat, doručit, dostat se do té lokace, tak jo, pokračujeme. Chcipni, hydro. Fucking ball of pieces of shit. How you doing with those hydras, Tutu? Tak, jdem dál. Tohle vás tu je. Se dostávám na prdel. No, mezi těma budovama se to moc dobře nedělá. A došly nám asi rakety. Not bad, son. Not bad at all. Ne, nedošly. To byl průser. Red Crown, this is Oscar 6 Echo. Další hydry? No jasně. I'll handle these brawlers. Just keep those hydras away from me. Wow, už abych byl v cíli, nebo teda na určeném bodě. We need all four commanders present at that meeting to initiate Firehawk. Dana, you hear that? Sounds like they're not waiting around. You need to take out all four commanders, James. It won't stop the mission, but it'll at least buy us some time until we find out more. Oj, oj.
one of those Hydra things! Kill it! Já vím, že jo. No, super. Wow, tak to asi nedá. First time I felt safe in one of these things since I got to NYZ. Jo. Myslím, měli vejš. Red Crown, this is Oscar 6 Echo. We have reached the final checkpoint. Ballista 2-2 deserves a commendation. Už hořím. Kurňa. Report for debriefing. Over. Now consume those commanders before you lose them. It's the only way we'll find out what this Firehawk is all about. Relax. I'm on it. Ah. Rychle dolů. Bečko. Paráda. Oj, oj. Další dvě minimálně. Tři. Tak jo, teď budeme bránit základnu. DNA. A ještě do prdele. Jo, tady je DNA. Uši. Jo, do tebe bouchnu. No, to jsem neměl. Nemůžu tě skonzumovat. Já chci, ale to DNA do prdele. To mě vidí, všichni mě vidějí. Žobou. Super, super. Tady máme novou helikoptéru. Si ji vezmu. Já je musím zkonzumovat, ty vole. To je napitel. No nejdřív si zničím asi tamhle to. Jestli se mi to podaří, že... Vystup. Ne, sorry. Ty bys mě nemusel vidět, co? Všichni mě vidějí, tak jak to mám dělat. Jsi tady s tím akorát babrám, že jo? No jo, běž do háje. Co po mně všichni cívíte? Hele, tenhle mě nevidí, tamten mě nevidí. Jaj. Já chtěl ale tebe. Máma přijde. Nejde? No konečně jeden. Jeden do sestavy. Zkusíme steel akci. Ne, musím pryč. No to je samej sonar tady nebo co? Oho. No bych plán. Bych to rád zničil, ale to po mně všichni půjdou. Aha. Tebe se zbavím. Tak.
bychom měli. Nejde. Jo. Co? Ježiš, byste nemuseli být červený, koukejte se jinam. Tak, si to taky vyčistíme. Mě vidíš? Oni mě vidějí. Tak se nemůžete koukat jinam. Tak no. Celá oříšek. Au, nemlatně. Tamhle je jeden volný. Jsou zbytečné minuty toto. No. Jova. Vás rád postřílela, bro. Všichni se koukaj. Jo, ty jsem taky civý, že? All units, this is Red Crown. Your mission is to engage and suppress the hostiles. Over. Which one of these bastards is Ellis? Jinak to nende, ale že jich tu je. These meaningless bastards all look alike. Máme jich myšlenky. You're picking like a white coat, son, not a soldier. Nerve gas would have caused zero structural damage. Place could have been reoccupied in 72 hours. This way we're looking at a total loss, both population and landscape. Strategically, it's suboptimal. No, co teď? Jo, tak jdeme pryč. Kurňa, ono tam je elektrika. Já chci do toho tanku. Je to paráda. No, tak to tam vyčistí. Řekl bych, že tohle bude... Oho. Ty král. Jajaj. Po mně budeš střílet. To. Ty taky. No já jedu od vás, mi se tady nelíbí. Jedem, jedem. Jen si střílejte. Malé figurky toto. Co mi děláš na boudě, hovado? Mission complete. Dana, you there? I hear you, James. Are you all right? We need hard facts on this Firehawk shit.
Whatever it is, it's gonna level the whole fucking city. Everyone dies. You and me. Vidíte, to je nádhera. Okay, I'll find out everything I can. Má to i pluh. Jo. Teď bych to řekl, kde pak jsme, se podíváme. Jo, pořád v červené zóně. Aha. A já jdu špatně. No nevadí, tak tady zahnu. To je hezký lupa. Dáme ještě jednu misi. A když ji zvládnu úspěšně, tak to ukončím. Mělo by to být zhruba vážně hodina. Možná lehce přes hodinu, jako bot. Tak jo. Jsme na S-ku, co nás čeká dál? Looks like he's still breathing. Yeah, no thanks to you. Jinak spolukomentátor je tady moje dcerka taky. They're gonna burn the whole city. Already knew that. I need details. How about a fleet of helicopters loaded with thermobaric rockets? They're hitting Red Zone first, then the rest of NYZ. Thought you ever got along without me, James Heller? I'll never know. Keep dreaming. Operace Firehawk. Další. So where are these choppers? They've got multiple pads around the red zone. Ty do mě? First one you should hit is a converted dock on the East River. Teď co máme hacknout? Na základnu. Tak na střechu teda. Uh-oh. No nevadí, no. Hop. Že jo? Lined up like fucking dominoes. 1, 2, 3, 4. Fuck you. Aha. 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 Takže takhle. A zkusíme to pak, když... Chtěl bych dostat ten bonus, no. Jsme tu zpátky za Billyho, to ne. Jack. Jež do háje. Takže tu je více helikoptérek. Máme je zničit? Jo, bonus complete. Do háje, nestihnu jsem to. Where are they? In the park, the street, they're killing everybody. To je za automovku. Pretend I didn't hear that. Ty jo. Jdeme na další. Kde pak seš? Ty po mně budeš střílet? Já taky.
Tohle to jsou vejbuchy, tohle. Mayday, mayday! Klesá nám olej. Já koukám, co to tady kdo střílí, a to jsem já. You destroy that, you destroy any hopes they have of leaving New York a smoldering mess. Kolik nám ještě zbývá? A měl bych vyskočit. Ale necháš toho. Tak, a jdeme do boje, hurá. Wow, bolelo. Ty vole, tak co? Tohle bysme měli, tohle bysme měli. Aha, kde je další? Nebudeš tady vrčet. Jinak nám tu hraje fantastická hudba. To já myslím, že snad máme zničit ještě nějaké bunkry nebo co. Bych být... No, ne. Je to tady pode mnou. Wow. Quartermaster, we have a hostile at the stockpile. Parada. Žádnej radar. Pak to tady je. To se proměníme. Co je Hrši? To se vám nelíbí. Je pak byl ten, co nebyl vidět? Co mě neviděl? Já chci tu bazuku. Tento bunkr měl nějak zničit. Nebo dostat se do něj. Koukám, že se tady seskupujou vojáci pěkně. Kdy se tam dostane? Kdy? Jo, ale na to budu potřebovat bazooku. Jak to, že mě zase někdo vidí? Nic. Máme to takhle, no. Tak pak máte tu bazuku. Mám ji? Nemám ji. Stala dole.
máme tu tam? Jo. Tady trochu vyčistím. Paráda. Jedno bysme měli. Good boy. Now good don't boy. Forget the rest of ale the to and talk to me like a dog. Bitch. Jdeme na další. Dělaje. Co dolná holka? No, další cíl. Zničen. Nechci. No, my máme další. To uděláme, zkusíme udělat takhle. To v celku docela povedlo. Takže... No ne, musíme utíkat tam. Just like you were to your mama, asshole. Galovej. Slyšeli jste to? Tohle je jak ten vítězný oblouk, myslím, že to je v New Yorku? Ne v New Yorku, v Itálii. Nebo v Římě, někde tam, to je v Paříži. Nic si nespomenu přesně. Ale než prajcuj se mi tam. To je další mise nějaká tento no. Většinou už to asi koukám bejvá. Na střechách. Tady je to na střeše. Oj, hoši. Jo, ale nebužte do mě, ty. Tak co, konec myši? Myši? Come on. The way I see it, I helped you. And then I helped you some more. So you owe me. That's the way you see it, huh? You know it's true. But here's the... Come here. We work well together, Heller. James, let's get the hell out of this place. Forget Mercer. We could build something all our own. We do make a pretty good team, don't we? I don't want to get between you and Mercer.
Besides, I'd probably catch something. Tak mission complete, já se s váma teda rozloučím. A u dalšího pokračování. A ještě mutagen. Mutace evoluce. Už máme 14. Tak to ještě rozdělím. A kam bysme to dali? Finisher. Asi do sprintu. No. A do létání. Jo, já se s váma teda rozloučím a dalšího pokračování na srdce Z. Jak chcete? Se mějte.